Spousta dětských fanoušků chce být v dospělosti opravdovým hokejistou. Na dětském utkání Liberec versus Chomutov byl pro malé nadšence připraven doprovodný program nebo tisková konference. Jaké hokejové začátky mají profesionální hráči? Jak jste trénoval, když jste byl mladší? Víc trošku si myslím, ale snažím se trénovat furt stejně. Já jsem měl výhodu, že můj táta byl na každém mým tréninku a opravdu dohlížel na to, aby jsem makal. Protože já jsem začínal v Ústí nad Labem a byla tam jenom jedna ledová plocha, takže i na zahradě jsem brusil navíc a měl jsem tam takovou střelnici, a jsem vystřelil hodně puků tam. Jak jste se dostal k hraní hokeje? Začalo to někdy v 5 letech, 6 letech, kdy Češi vyhráli vlastně zlatou olympijskou medaili v Naganu, tak jsem doma rodičům tátovi řekl, že chci být jako další Hašek a ten mě vzal na první školu bruslení. Když mi byly asi 4 nebo 5 let, tak táta mě vzal poprvé na zimák. Moc mě to samozřejmě nebavilo, nechtěl jsem, vůbec mi to nešlo. Ale byl takový raz trochu, takže jsem mu to vydržel a díky bohu za to. No. Tak mě ve 4 letech taťka vzal na stadion, dal mi brusle na nohy a začal jsem bruslit. Začalo se mi to líbit a pak už jsem se s tím vezl. Táta vlastně nějaký bývalý hokejista, takže bylo to v rodině. Kdo byl váš hokejový vzor? Právě Dominik Hašek to byl. Jarda Vlach. Můj hokejový vzor byl z Chicago Jonathan Taves a stále je. Dětské utkání vyhrál domácí Liberec 7-2. Pro dětskou televizi Liberec Vojta Šimon a Markéta Svobodová.